Ahoj, já jsem Dáda, studuju magisterský navazující program biotechnologie léčiv, který se zabývá studiem přírodních látek. Ona je to taková směska chemického inženýrství, biochemky, fyzikály, biologie, s tím, že teda studujeme mikroorganismy a snažíme se z nich vytáhnout nějaké léčivé látky, které se pak používají právě ve farmacii. Můžu tě vzít k nám do laborky, kde se můžeš podívat na to, jak vypadají flowboxy, vlastně ti řeknu, co to je, k čemu se používají, ukážu ti naše mikroorganismy, svoji houbu, co si pěstuju, nebo i bakterky, co tam máme, dál tě můžu protáhnout po škole, mám to tady prochozený a věř mi, že beze mě se tady ztratíš. Kromě otevřené univerzity se určitě vidíme na Dni otevřených dveří, který pomáhám organizovat za náš spolek Tutory, což je spolek, co pomáhám mladším studentům. Zároveň ti tak můžu říct, co znamenají všechny ty pojmy, jakože společný základ stipendia a specializace, proč to budeš potřebovat a jak se v tom orientovat. Nebudu ti lhát, VŠHT je těžká škola, ale samozřejmě se to dá zvládnout, když máš dobrý time management, s tím ti samozřejmě můžu pomoct. Já jsem si třeba po druháku našla spoustu kamarádů ve spolcích, do kterých jsem se přidala a začala jsem i zároveň studovat korejštinu, takže určitě to jde a neboj se toho. Já se budu těšit na otevřené univerzitě, popřípadě na Dni otevřených dveří a těším se, až vás uvidím.